Zdar se lidi, já vás zdravím u našeho prvního dílu na World of Tanks. Dneska si zahrajeme jednu bitvu. A čekajte, ale nic moc, hraju od znova na novým účtu. Budeme hrát za tohodle bych mohl hrát, za dvojkovej. Tak a půjdeme na bitvu. Tak, hned nás to vybralo, takže super, super. Budu lamit, takže se nedivte, jo. Jsem Depařmen.cz, doufám, že bude odběr a like za tohleto video, které vydám. Tohle video se bude jmenovat Depařmen lámí World of Tanks. Jsem omylem vystřelil do svého spojence. Někam to pojedem kempnout. Ten na tom tanku je dobrý, že střílí hnedka tak ty... Počkej. Tady přejedem někomu políčko. Tamhle. Dostal jsem. Musím to hnedka zakempit. Jdem to kempnout. A dostal jsem. Zakempím tady do keříku. Oh. To bude možná krátká bitva. Vypadá to na to. Mají ze mě živej štít. Vedeme 10-1, ale asi to poseru v nejbližší době. Nechci mít smrt hnedka. A to bude jen takový krátký video. Nebude nějak extra dlouhý, dám jednu, možná dvě ty bitvy. Nějak se tady objedem. Půjdeme asi hlídat tamhle. Nás jsou mrtví jenom 3, u nich je 13. Bývají 2 s Cruiserem a s PZkem.
Tady nikoho nevidím. Poslední hráč, takže to se asi postarají kluci sami. Rozbijem barák. Jo, vyhráli jsme nice, pěkný. Dobře mi. Toto je takový krátký díl, jenom z nuly natáčím, tak zatím zdar.